Na litoměřickém sídlišti Střed město nehodlá budovat byty pro sociálně nepřizpůsobivé. Se schátralým objektem bývalého učňovského střediska Pohoda, který je momentálně bez využití, má radnice zcela jiné záměry. Část toho objektu si odkoupí diecezní charita, kde by si vytvořila nové zázemí, protože ty stávající prostory, které mají, tak kapacitně už jim nevyhovují, to znamená, chtěli by větší prostory, takže vstoupili do jednání s městem a vlastně ten objekt, tak jak je ta střední část a tady z levé strany, z toho čela, když se díváte, ta levá koska, tak by měla vzniknout, řekněme, dvojjazyčná školka, to znamená česko-německá školka pro děti. A tento střed by sloužil jako zázemí diecezní charity. To znamená, veškeré služby, které diecezní charita poskytuje ve městě, tak by se měly v budoucnu přemístit sem do tohoto objektu. A část ta z toho čela pravá strana, to znamená ta koska, která je na pravé straně, tak tam by mělo vzniknout 8 bytových jednotek v rámci DPSky v Litoměřicích. To znamená, to je záměr, který by měl víceméně znovu oživit tuto budovu, která se de facto v centru města nachází. Místo starosta Jan Santo tak vyvrací mylnou informaci, která se v poslední době šíří mezi veřejností, že v bývalé škole Pohoda mají být budovány byty pro sociálně nepřizpůsobivé občany.